Takže jo. Tohle je bytro. Kulinka. Kulinka. To je zase taková napozorná celá. To se pojde, prosím. Ani se vrasta milí. Prostě pochtívají. Tak, víš, jak otevřít ty dveře? Tohle? To jsou vidry. Když tak si dali bachkáře k tomu, že dostanou můžu blízko. K čemu? Chci k tobě zvířátka můžu blízko nedostanu. Takže oni sice nejsou jako nebezpeční, ale oni chcou krmení. A že to krmení jsou schopni dělat všechno. Tak, ještě tyč, ještě tyč. Ty vejdi, vydrám tady tohle. Pomínka, ty tam dotkneš. Zavřeme bezpečí. Tak. To je velký člověk, co? Končí čáce. Bychom je mohli někdy vyhnat a použít tu jako velkou vanu. To je naše miminko, to je fuska. Kdo to je? Kdo to je? Co ta Anka připravila? Nedobrou věc. Že se nevíte tak velkou člověku? Dají se jí hladit? Ne, určitě ne. Kdo to tam je? Chci jít za náma? Z maminko, z maminko. Jsi tady sama? To je fusko. Kde se tu vzal? Přišel. To tu mají propojené? To je většinou plaka. Ten věci se nabral na polidech. Ach jo, mumo. To je co? Jak je těžký? Tahle dost. Přes 20 kg. Aha. Vyzkoušejte to. Ty nám nepovolí. Ty nám nepovolí.
úplně zgecený. Tak bych se jí zabydlal. Jsi vlastně první návštěvník, který viděl vidět. Je to? Já bych měl návštěvník neviděl. Aha. Tu malíčku. Jsem ta občan, jaká návštěva přijde, ale to jsou zaměstnanci. Lepší ten malý. Takže takhle nepřítomný. Nebíl. Jaký člověk, šel dolů. Je tam ještě rybu? Takže jo. Už tam bys to promění na sníze. Jak moc tajné jsou ty videa? Moc tajné ne. Tak, taky můžu říct, že jsem to natačil. Jste dohodli. Spikli se. Já teď úplně ideální čas zmizet do se. Teď oni jsou tady. Když se dostanou na druhou stranu. Neskočí dolů. Přijde vašim spadnout. Na mě, určitě. Dobrá. Utíkli. Já tam už můžeš projít. Věřím. Já se tady dostanu. Tady. Nekouše? No nesmím se takhle nejprve zdaleko do hlavy. Nemají vodu? Mají. Mají páličku. Chci jim učit jak. Tady válčí. Máš tam hodinu? Jo.